Zdraví turisti a horolové, dneska jsem si pro vás přichystal recenzi tady toho batohu Trion 50 od značky Mamut. Ještě než ho sundám a podíváme se na všechny vychytávky, co tenhle ten batoh nabízí, rád bych upozornil, jak skvěle tenhle ten batoh padne na záda, a to díky skvěle nastavitelným zádům a především i tady těm ramenním popruhům, které jsou opravdu široký, což není úplně u batohu obvyklý. Můžete i vidět, že pod víkem mám lano, takže já bych tenhle ten batoh primárně viděl na nějaký lezecký aktivity, ski alpinismus a podobnou zábavu. Je to 50-litrový batoh, takže pro mě ideální právě na množství vybavení, kdy vám často nestačí 30, 70 je naopak moc. Pojďme se společně podívat, co všechno tenhle ten batoh má a jaký jsou zde vychytávky. Takže pod víkem vidíme upevněný lano. Postupně sundáme všechnu výbavu, která je zde možná uchytit. Takže lano, zároveň uvnitř může být umístěná helma, můžou zde být umístěny všechny možné lezecké vybavení, jako jsou expresky, karabiny, mačky se můžete dát. A já zde mám v tuhle tu chvíli helmu, ale určitě by se vešla i zvenku. Jak vidíte, zvenku upevněný cepín, jsou zde uchyty dokonce na dva cepíny, jeden můžete využít například na trekový hole, případně ty trekový hole dát z boku. Cepín si odepneme. Podíváme se na další vychytávky. Jako hlavní přednost tady toho batohu vidím otevírání zádové části. Často si říkáte, Ježíš Maria, to vybavení, které zrovna potřebuju, ty suché ponožky, teď já je mám až na dně batohu, sice jsem si je tam dal blbě, ale museli byste vyndat všechno vybavení a pokud jste někde na skále, tak než se dostanete do té spodní části, dlouho to trvá, štve to, zdržujete ostatní. Tenhle ten batoh umožňuje otevírání zádové části, takže si to lehce odepnete, zip po celý dílce a dostanete se ke všemu potřebnému, co zde je. Na vnitřní části můžeme i vidět síťovanou kapsu, kam si můžete dát peníze, mobil, věci, které potřebují být suchu. Další zde strčová kapsa, kde můžete umístit další potřebné věci. Celý batoh je vyrobený z kordury, takže je odolný a jenom to napomáhá jeho vhodnosti k lezení. Někde se odřete o skálu, nic se neděje. A celkově ten materiál je voděodpudivý, ale do nějakých přehnaných dešťů bych to neviděl. Pláštěnka zde není integrovaná, takže případně nějakou dokoupit nebo myslet na to. Co se týče dalších kapes, jedna je na vrchní části, na víku, zároveň výškově nastavitelný, nebo pokud chcete, můžete si ho úplně oddělat. Batoh disponuje reflexníma prvkama, aby vás bylo dobře vidět. Zároveň, pokud při svých lezeckých aktivitách holdujete i sjíždění na lyžích, lehce upevníte na boku lyže pomocí kompresních popruhů. Případně do tady těch strečových kapes na boku můžete umístit termosku nebo nějaký občerstvení a věci, které potřebujete mít rychle po ruce. V zadní části také vidíme vývod pro hadičku od Camelbacku. Můžete si hrovák umístit dovnitř a v pohodě to vyvíjí studie a přes ramení popruhy to mít na blízku. Na rameních širokých popruzích, které už jsem zmínil, že jsou perfektní, vidíme dvě strčové kapsy, kde si můžete umístit menší telefon, nůž nebo co vás napadne. Dole máme očko na uchycení například expresky, karabiny nebo nějakého dalšího vybavení. Na druhé straně kapsička, zde může být opět nějaká píšťalka, vybavení, které potřebujete mít po ruce. A celkově tenhle ten bederák se dá lehce odepnout, odstranit, stejně jako už jsme zmiňovali u víka. Celý ty záda jsou vyrobeny z kvalitní pěny, skvěle odvětrávaný, takže si nemusíte dělat starosti, že budete mít propocený záda a budete se pod tím batohem nějak šíleně potit. Skvěle padne na záda, já bych ho rozhodně doporučil na lezecké aktivity, lyžování a věci, kde prostě potřebujete mít více vybavení, mačky, cepíny, helmu, lano, pařič. Já tam nosím i fotovýbavu a v pohodě se tam vejde, takže za mě Trion 50, ideální batoh na lezení a podobné aktivity. Přestože už je to trošku větší batoh, skvěle padne na záda a má malou hmotnost, pokud by jeho hmotnost byla přesto pro někoho příliš velká, je zde možné vyjmout tuto pevnou konstrukci, která vlastně drží batoh ve svém tvaru, i když není plně naplněný. Mamut Trion se dělá i v menších verzích, v menších objemech, stejně tak ve verzi Trion, která má pohyblivější bederní pás, který se přizpůsobuje více pohybu boků, ale je to za cenu vyšší hmotnosti.
Takže to by bylo k batohu Trion 50 od značky Mamut. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, navštivte nás na prodejně, napište nám na sociálních sítích, kontaktujte nás na chatu na webu www.sanasport.cz a budeme se na vás těšit u další recenze. Mějte se, ahoj.